Dobrý den. Srdečně vás zdravím z Pardubického kraje, z takového jihozápadního cípu Chrudimského okresu, lokality Zbyslavec. Na té lokalitě hospodaří pan inženýr Turek se svými syny. On hospodaří řádově na 600 hektarech a pro letošní rok si pořídil náš nový stroj Atlas o záběru 7 metrů. My stroj Atlas vyrábíme už delší dobu, ale záběr 7 metrů je novinkou pro rok 2021 a budeme ho do budoucna prodávat stále víc. Ty důvody jsou evidentní a je to vidět i zde. Klasický kolový traktor, v tomto případě o výkonu 380 koní, bez problémů zvládá tahově záběr 7 metrů pro hlubokou práci, při zapravení kukuřičného strniště. Na farmě Turků hospodaří především tedy diskovým nářadím a oni používají pro to hospodaření dnes už 4 diskové podmítače od firmy Bednar. Ta historie je tam krásně vidět, jsou tam 2 diskové podmítače o závěrech 6 metrů předchozí řady Discland, která byla nahrazena stroji Atlas, a je tam i 12-metrový stroj řady Swiftedisk pro přípravové práce a pro první podmítky. Tento stroj tedy nahrazuje postupně ty zmiňované Disclandy a je tam od toho, aby právě teď na podzim hluboce zpracoval, zapravil velké množství rostlinných zbytků a umožnil následné setí diskovým strojem. Tak já už tady mám pana Karla Nekvapila, který s tím strojem jezdí. A Karla, bych se tě hnedka zeptal, proč jste se pro to rozhodli? Rozhodli jsme se, protože to má lepší účinnost na poli, dělá to krásnou práci a hnedka do toho můžeme sejít. Takže ty jsi předtím jezdil s jiným diskovým podmítačem, viď? Ano. On teda je taky od nás, tak ho nebudeme pomlouvat, ale to je mašina letitá, viď? Jak 15 roku asi. 15 roku to tady máte vlastně 2. A ty vlastně budou nahrazeny právě touhletou 7, viď? A já vím, že pan Turek říkal, že je to i kvůli záběru, že bez problému ten traktor 380 koní s tím radí. Jakou rychlostí s tím asi jezdíš? 12 km. A jak to máš hluboko? 10-12 cm. Takže vlastně se to potvrdilo, že 380 koní bez problémů 7 metrů na 12 cm při 12 km zvládá. Ano. Tak to je perfektní. Řekni nám něco o tom stroji, co se ti na něm líbí? Líbí se mi krásné zpracování půdy. No, to je základ. Rychlost, že jo, a opravdu, že zadělá tu kukuřici nebo ty zbytky rostliny, že jo. A fakt, že do toho můžeme hnedka sejmeme se to 2krát a můžeme do toho sít. Takže vlastně ta operace, kterou tady provádíš, jednou to zdiskuješ, půjdeš po druhý a pak by si sel. Ano. Tam, kdy sejete diskovou sečkou, s diskovou přípravou, diskovým setím, ano, a bez problémů do toho po 2 operacích zasejete. Jo. No, takže vidíte, zde na farmě ta operace, teď jsme ji tady řekli, po sklizni zrnový kukuřice, ta proběhla kdy teda? Jak je to dlouho tady sklizený? Tady 14 dní. Před 14 dny nechali to chvíli být. Zamoknout. 2krát, 3krát to pomoklo, víc trošičku. Ano. Ono už teďka jsou i mrazíky, takže se nám to trochu stává takový podajnější. Teď to teda 2krát zadiskuješ. Půjdeš rovnou po sobě, nebo necháš nějaký... Ne, už jdu po druhý, tam už jdu po druhý, takže to dneska doděláš a dalo by se bez problémů set. Ano. To jste si vlastně vyzkoušeli a proto jste se pro ten stroj si rozhodli, protože takhle to teda u vás tady funguje. Tak úplně ten stroj popisovat nechci, ale o jednom detailu se tady s Karlem zmíníme, a to jsou tady ty přední řezací válce. Karle, ty jsi mi říkal, že tam mají svůj smysl. Proč myslíš? No, protože to jakoby přimačnou a jakoby ještě... Není tam ten efekt tolik toho řezání, viď, jak jsi říkal. Jako, ten toho se docílí velmi dobře určitě v řepkách a perfektně někde ve slunečicích, v křehčích podmínkách. Tady ale bohužel samozřejmě ta půda je měkká a ono se nám to do toho pěkně umačká, ale ty jsi říkal, že je zajímavý, že to povalí a zatlačí, viď? Kukuřici hlavně. Kukuřici. Jo. A že pak dochází k tomu, že se nám to na diskách necpe. Ano. Takže ty, kdyby si to porovnal a například to zvednul a jel bez toho, anebo jedeš s tím, tak ten rozdíl při tom cpaní a průchodu toho materiálu asi pocítíš, viď? Ano. Takže i to je ten důvod, proč tady ta výbava na tu zrnovou kukuřici má smysl. Ano. Ale samozřejmě daleko víc si to budeš pochvalovat, až pojedeš po řepce, protože ta řepka, když je křehčí nebo zčavnatá, to rozbiješ úplně a nahradí to práci mulčovače. Slunečnici neděláte, tam to svůj význam taky má. Používá se to všude tam, kde jsme schopni, nebo bychom normálně použili mulčovač. Takže, ale i v té zrnové kukuřici potvrzuješ, že to smysl má. Potvrzuju. Máte těch strojů našich na farmě víc, viď? S čím ještě jezdíš? 12-metrový diskáče. To je teda řada Swiftedisk. Pak máme Fénixe, 4metrovýho těžkýho. Ne, to není Fénix, to je Terraland. Terraland DO, kombinace. Předtím jsme měli Fénixe. Předtím jste měli Fénixe, takže teďka máte Terraland DO, to je kombinace disky radličky. To je vlastně podrejvák, dá se říct. Podrejvák a 6metrový diskáče. A 2 6metrový diskáče. No, takže tohle ten stroj doplňuje tu flotilu na 5. Ano. A jak jsi s těma strojema spokojený? Dobře. Je to dobrý? Ano. Dělají krásnou práci. Bezúdržbový to je, se dá říct, ložiska už jsou teď, že se že ho nemažou a nejsou s tím žádný problémy.
No tak jo, tak ti moc krát děkujem za to, že jsi na nás udělal čas a ti to teda jde. Díky moc. Jo, díky. Díky, Karle. Díky. Tak jsem rád, že jsme vám to takhle krátkosti mohli popsat a já ještě jednou shrnu ty hlavní výhody toho stroje. Já jsem o nich ani nemluvil, ale teďka je řeknu. Dvojitý podpěrný kola, hydraulicky nastavitelný, přední řezací válec, 2 řady disků a nezmínil jsem, jsou do tvaru písmene X, velmi důležité. Na svazích, a tady pana inženýra Turka, to je běžný v těch železných horách, nedochází k bočnímu újezdu stroje a krásně drží stopu traktoru, nedriftuje. Za 2 řadama disků pak je smyková lišta před válcem, která shrnuje a drží krásně ten povrch rovný, a pak dvojitý válec, tady v tom případě O-ring, a Karel, teď jsme tady diskutovali, si ho velmi pochvaluje. Takže jsem rád, že stroj tady dobře funguje, jsem rád, že našel dobrý domov a zase někdy příště na poli.